Tak vážení, máme tu slíbenou předpověď k WrestleMania 34, která se bude konat již tuhle neděli. Takže to je mé protavata, podíváme se na card této show a povíme si něco k jednotlivým zápasům. Takže jako první tu máme kick-off match pro samotný kick-off WrestleMania show. A to first ever WrestleMania Women's Battle Royale match. Zatím jsem nečetl žádný spekulace, kdo by mohl vyhrát tenhle ten Battle Royale z těch žen, ale kdybych mohl si vybrat, tak bych to přál buď Becky Lynch nebo Sasha Banks. Jo, tak asi tak. Jinak zmíním i ty spekulace, které se objevily na internetu a také i ty zprávy, které potvrzují to, jak dopadne nějaký ten zápas prostě. Ale k tomu se ještě dostaneme. Tak, dále tu máme Andre the Giant Memorial Battle Royale a také se bude konat na kick-off, no, v kick-off show v WrestleMania. A tady taky jsem nečetl, kdo by měl letos vyhrát. Ale otázku zůstává, koho bych já vybral, no? Koho? Kdo by si to nejvíc zasloužil? Já nevím, třeba Bray Wyatt? No, otázku zůstává, jestli se objeví na WrestleMania po tom meči proti Walkon Hardymu. Ale prostě bych to přál někomu talentovanému, někomu, kdo si to fakt zaslouží. Ale to vidíme, necháme to tak, jak to je. A necháme se překvapit, že? Tak, a máme tu první championship match. Bohužel taky bude. V kick-off show v WrestleMania. A to WWE Cruiserweight Championship Tournament finále. Cedric Alexander versus Mustafa Ali. Taky jsem nečetl, kdo by měl z těch dvou vyhrát, protože bývá zvykem, že měsíc před nějakou placenou akcí se spekuluje, kdo vlastně vyhraje a v konečném výsledku se z 50% ta spekulace vyplní. Ale co se týče tohle zápasu, tak vůbec nic jsem nečetl a nezahledl jsem a komu bych to mohl tak přát s dělivou? Asi tomu Mustafovi. Uvidíme, no. To spíš na ten zápas mrknu letmo. Protože se budu dobře připravovat na samotnou WrestleMania. Tak a první zápas samotné WrestleMania. Raw Women's Championship match Alexa Bliss versus Nia Jax. Taky jsem nezalídl, kdo by měl vyhrát z těch dvou. Ale přál bych to na Ajax, protože tvrdě pracuje a zaslouží si konečně vyhrát titul, ale četl jsem spekulaci, že by mohla Carmela využít svůj kufřík a cashnout v tomto meči. Čili by se přesunula do Raw, zatímco Asuka by zůstala ve SmackDownu, což může znamenat to, že zřejmě vyhraje SmackDown Women's Championship. Aha. Máme tu Raw Tag Team Championship a to Sheamus a Cesaro versus Braun Strowman a tajemnej parťák Brauna Strowmana. Furt se spekuluje, kdo by to mohl být, jestli Bray Wyatt nebo Big Show nebo někdo jiný. Ale kdyby to byl Big Show, tak by to nemuselo být špatný, si myslím. A já mám takový dojem, že to nakonec Braun Strowman vyhraje, když už mu dali ten feud. Ale záleží bude na tom, jak to skutečně dopadne. To zjistíme až v neděli. Tak, další title match, United States Championship match. Randy Orton versus Bobby Roode versus Jinder Mahal versus Rusev. Tady se taky neví, kdo by mohl vyhrát.
Ale přeju to Rovi a Rusevovi, protože jsem dneska četl zprávu, že chtěl požádat o propuštění kvůli tomu, jak se k němu chovají je v WWE, myslím, jeho aktuální pozici v WWE. Takže doufám osobně, že to vyhraje Rusev. Už jen kvůli tomu, jak mu lidi skandují a... No. Doufám, že Vince poleví, no. A dá mu ten titul. Tak, Intercontinental Championship Triple Threat. Miz versus Seth Rollins versus Finn Balor. Tady se taky neví, což je super, jako když nevíte, jak ten zápas má dopadnout, tak je to super. Že tam je ten moment překvapení, což je přesně to, co chybělo WWE za posledních 6-7 let. Ale jenom u některých zápasů. Například u tuto nebo u toho United States Championship matche. Takže neví se, kdo z těch tří vyhraje, ale já bych to přál Finnu Balorovi. A hlavně kvůli tomu, že není to jistý, ale po WrestleMania, asi týden nebo 2 týdny po WrestleMania, by se měl uskutečnit další shake-up a podle nepotvrzených zpráv by se měl přesunout do SmackDownu Seth Rollins. Takže asi tak. Takže hlavně kvůli tomu. No ne kvůli tomu, hlavně kvůli tomu, že Finn Balor si zaslouží zase titul. By mě zajímalo, kdy dostane ten odvetný zápas o Universal titul. Doufám, že všichni, kdo měli ten titul v držení, tak do budoucna získají rematch. No. A jo, tak o tomhle tom zápase jsem ani nevěděl. SmackDown Tag Team Championship match. The Usos versus New Day versus The Blood Joe Brothers. Sorry, že to čtu špatně, jo. Triple Threat. Tady to vidím buď takhle, buď to Usos vyhrajou, čili obhájí, anebo to vyhrajou New Day zase. Už jenom kvůli té spekulaci, že se WWE snaží prosadit myšlenku, aby byli New Day několikanásobnými šampiony v historii, aby překonali například Hardy Boys nebo Edge a Christiana. Takže si tak, prostě tady se neví, kdo z těch tří týmů vyhraje. A tady známe je výsledek, to je přesně to, o čem mluvím. SmackDown Women's Championship match Charlotte Flair versus Asuka, tady je jasný, že vyhraje Asuka. A já se hlavně bojím toho, že si ten titul udrží až do příští WrestleMania, jak už jsem četl na několika serverech. Toho se nejvíc bojím. Doufám, že k tomu nedojde. A tady se taky neví, kdo vyhraje naštěstí. Daniel Bryan a sorry, jsem chtěl říct Sheamus. Shane McMahon versus Kevin Owens a Sami Zayn. Tady jsou 2 scénáře. Buď vyhraje tým Bryan a Owens se Zaynem se přesunou do Raw, anebo Zayn a Owens vyhrajou a zůstanou ve SmackDownu. Ale já si spíš myslím, že to vyhraje Bryan, už jen kvůli tomu, že mu dali zelenou k návratu do ringu. Ale stát se může cokoliv. Tady se prostě neví, kdo vyhraje. Tady se ví, kdo vyhraje už předem, že? Kurt Angle versus Ronda Rousey versus Triple H a Stephanie McMahon. Tady je jasný, že to vyhraje tým Angle a Rousey. Čili to bude v pořadí 13. prohra Triple H na WrestleMania. Wow. Asi 13. jo. Tak, WWE Championship match AJ Styles versus Shinsuke Nakamura. Tady není úplně jasný, kdo z tohle zápasu vyjde jako vítěz zatím. Chvilku se spekulovalo, že Nakamura vyhraje titul, pak se zase spekulovalo, že Styles obhájí titul, takže kdo ví. Ale já to přeju Nakamurovi, ať má aspoň jednou titul, ne? Jo, a main event. Universal Championship match Brock Lesnar versus Roman Reigns. Tady ani nemusím říkat, jak ten zápas dopadne, že jo. Tady rok předem víme, jak ten zápas dopadne. Čili Reigns odejde z tohohle zápasu jako Universal
Šampion, ale zase na druhou stranu furt lepší, aby Reigns vystupoval pravidelně s titulem, než abychom viděli ten titul u Lesnera jednou za 3, 4, 5 měsíců. Že? A jinak, co se týče zápasu Undertaker versus John Cena, tak není jasný, jestli se ten zápas vůbec na letošní WrestleMania uskuteční. Jsem totiž četl spekulaci, že možná se odehraje jenom nějaký segment, který buď odstartuje ten zápas na letošní WrestleMania, anebo naznačí zápas pro příští WrestleMania. Takže si budeme ho muset počkat až na samotnou show a až tam zjistíme, jestli se dočkáme toho zápasu teď, nebo až příští rok. Takže asi tak. Nedá se nic dělat, bohužel. Škoda, no. Já jsem si přál, aby se ve SmackDownu objevil Taker a v tom svém Hey American Badass gíru a přijal to jeho výzvu. Nějak stylově. Ale holci, počkáme do neděle. No. Takže tohle byla předpověď k WrestleMania 34. Něco je jasný, víme, které zápasy dopadnou tak, jak dopadnou, ale zase na druhou stranu víme i, že některé zápasy, no, jsou úplně zblblej. Prostě u některých zápasů je jasný výsledek, ale u některých ne, což je super, protože tam je aspoň ten moment překvapení, který tam musí být už jenom kvůli tomu, že to je WrestleMania, že? Takže asi tak, pište mi do komentářů, jaká je vaše předpověď, kdo si myslíte, že vyhraje v těle těch všech zápasech. A jinak mi můžete sledovat na Facebooku, Twitteru, Instagramu a také na YouTube. A pokud se vám tato předpověď líbila, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojí strany pro zatím všechno, uvidíme se u dalších videí, takže zatím čus.